A to je panenka zase z takové rodinné firmy, která působila v Německu a dodnes působí vlastně, a je to firma Käthe Kruse. Tuto panenku v polovině 20. let vymyslela paní Kruse pro své děti, protože jim chtěla dopřát, aby si mohli hrát s panenkou, která vypadá jako miminko, jako malé dítě. A v té době bylo obvyklé, že pany měly podobu zmenšeného dospělého. A ona vlastně sama zkoušela ušít takovou panenku. Já ukážu, jak má ta panenka vytvarované tělo. Sklad je ušité z velkého množství menších dílů. Ten střih je v podstatě velice komplikovaný a je to těličko velice tvrdě vycpané. Končetiny jsou upevněny na kloubech, takže se pohybují a ta panenka mohla samostatně stát i sedět a je i tak tvrdě vycpané a tak vlastně zatěžkané, že i působí jako malé dítě. Ty první pokusy paní Kruse měly hned velký ohlas a velký úspěch na nejrůznějších výstavách a ona velice brzy se s výrobou těch panenek přesunula z kuchyně do takové menší dílny, kde začaly ty panenky vyrábět ve větším množství a byly to opravdu panenky velice populární, zejména v těch 20. a 30. letech, ale firma působí dodnes. A panenku Käthe Kruse dostala starší dcera Marie Fischerové Kvěchové, Marie, ke svým 6. narozeninám a ona tu panenku milovala a máme dochované dopisy Ježíškovi, kde ona každý rok žádá o další doplňky pro tu panenku, jako chrastítka, lahvičky a další potřeby, které to malé miminko potřebuje a říkala jí Růža, ale nebo jí taky říkala Kruse. Znala tu značku té panenky a velice si ji cenila.